kůtka, u kůtka. Tato polka, kterou jsem napsal asi tak před rokem, v době covidové, se jmenuje u kůtka. U kůtka. Karle, víš, co to je kůtek? Kůtek na Valašsku je část před trajfůzem, před pecí, kde byla lavice, alice, dřevěná, na které se dávali, a než to říká staré babi, ježišmarja, jsme se dávali starší ženy a vykládali o ledašče. Takový starý Facebook to byl. Tam se dávala ukůtka v té izbě v dřevěnici. No a ta polka byla právě o tom. Vystihlo to. Vystihlo to. Už tam ty babi vidíme. Co, tak co, tak staré babi taky byly mladé kdysi a zase před těma tam seděli jiné staré babi, prostě to se tak točí. No, víš, jak je to na plese, že vždycky na tom, na, já vím, na podruží, když jsem to nahoře na tom, na galérce tam pozorovali a vždycky viděl vás, co tam měla, také šaty divné jakési a to. A další druhý den se to v obchodě krásně probíralo všechno na návsi. Tady někdo volá nebo zpívá nebo jak, tak pojďte chlapi. Já mám pocit, že někdo volá. Ahoj. Tak chlapi, překvapení pro mě, to jsem vůbec netušil, protože ani v tom programu, který Libor připravil, to tam nebylo uvedeno, ale toto jsou chlapi z Kašavy, z toho folklorního sdružení, souboru, který si působil a chlapi nelenili a dorazili tady s Liborem a v Miklovci si hodí, alespoň co mě teď špitli za dveřma, dva kůzky u kůtku na Valašskou stráně. Tak se těšíme, chlapi, ale já nevím, ty je řidič, Jeníku? Řidič je. Dobře, tak řiď. Oh.
si myslím, že i ta druhá nebude v zápětí. Libor, jak jste to zorganizoval? Nebylo těch Miklovin most, tak zároveň něco příjemnějšího. Dáme smysku od Václava Maněse mladšího, kterou samozřejmě zdravím a kterého strašně rádi hraje. Ano, jsme ho zdravili takhle na dálku, protože vím, že tady sedával a taky tuším loni, když to bylo, tak tady byl Franta Brácha, že jsem tady zaregistroval, že jsme se spolu zdravili, takže taky pozdrav aspoň Václavovi takhle na dálku. Takže svěstká přímo nebo jedna písnička? Libor, jak to máš? Já jsem teďka Karlíku nerozuměl, protože já jsem teďka už přihluchlý trošku k tému konci. Už jsme to tu probírali, někdo má levé, někdo pravé, někdo B, nebo prostě to lepší to nebude. Svěstka přímo? Přímo Svěstka, ten nejznámějších písniček, určitě znáte, Cestičku od Dubí. Tím to bude začínat, takže samozřejmě jsme na to ještě parker a zaspíváme si určitě spolu. Kdo chce zpívat, kdo chce tančit, každý dle své libosti. A zdravíme Petru Švírákovou a Jiníka Esterku. Slovákovou za svobodnost byla Švíráková. No, no dobře, já jsem ti chtěl polichotit, no tak, tak Slováková, no. Thank you.
být Skršovi Janikovci. Milá symbioza. Folkloristů společně tady se kojím orkestrem. Libore, tahle písnička totiž působí jako hymnus. Musím konstatovat, že se ti opravdu povedlo, protože je melodická, je pak hymnus takový. Úplně si člověk opravdu ty hory představí. To je to, když se to... To je přesně ono. Tam jsem mířil a vyšlo ti to. Tak, další písnička. Co tam nabízíte dále? Šerovánka. Šerovánka, jo, veš, jasně. Už dneska to tady zaznělo. Orchestrální verzi, že od těch mladých z Krašovy, tak teď už to bude i se zpěvy. Thank you.
starou lípou, tak to je další taková česká pecka, oblíbená retro, ale to je tyhle písničky, které se prostě mají, to je prostě ta oblíbená. Já vím, že když to člověk pustí v rozhlasu, kde se často nebývají u nás, tak jsou tam vtáhné ohlasy, jen tak dále, jen tak dále. Thank you.
se blíží, ale ještě nějakou tu minutku ještě vydržte. No, se to blíží. Představte si, tak nějak do 12 naplánováno, takže už nám zbýt taková ta čtvrhodní kalibore. Co to bude dalšího? Ta skalická brána. Krásný valší. Pak máme radost, že ti mladí tady hrají, protože
To třeba jako, když si řeknete tu vrtěnou, ono to není tak jednoduchý, vidíte, je to složitá, a podívejte se, to jsou, většina jsou mladí kluci, kteří ještě takovou ty zkušenost nemají, jo. To je jasný, ti starší by se možná chytli, ale že je to tak, Libore? Prostě nejsou zvyklí jako vyhrávat, já nevím, na podluží, kde hrávají, že ty nohy stabilně, tak tam prostě, že tam se potom už jenom vrtí, jo. To už zase jiné, takže kluci dozrají a uvidíte, jak to budou vrtět za nějaký čas. Co bude dál, nevím, zpíme jedinu. Peťka se přidá, tak je doplně naprosto báječně. Že Peti? Nevíš, o čem mluvím, dobře, ty seš dneska.
světový nízká, to umíš krásně. Libor otáčí, otáčí, zas něco je takového známého a řekne. Pana Zmoška, kterou už měla splnit 20 let. Takže se tady možná setkají i
kapely, které tady kdysi bývaly, pak se zase nějak prostě vytřídali, ale příští rok se možná zase sejdou. Dámy a pánové, Valašské setkání začalo v roce 2003. V roce 2020 a 2021 Valašské setkání kvůli covidu bylo přerušeno. Proto teď je to 20 let od založení Valašského setkání ve Fryštálu. Vše bylo na popud Českého rozhlasu Olomouc ještě pod Luckou Brázdovou, kterou pozdravím. To byl popud její, aby se udělalo nějaké vystoupení s dechovkama a opisoval to Český rozhlas Olomouc. Od té doby je to 20 let a je to dobře, že Valašské setkání ve Fryštálu je stále. Karel má pravdu, v příštím roce pozveme kapely, které kdysi před 20 lety tady začínali a hráli. A samozřejmě bez vás, posluchačů dechové hudby, moravské, české, slovenské, by to nebylo ono. Kapelám vždycky se hraje dobře, když je plný parket, a proto jsme vám velice vděční a jsme rádi, že jste dneska přišli, že jsme si mohli spolu zaspívat, zatancovat a vzpomínat, zblížit se, setkat se pro této, přátelé, setkání. Lidé se musí setkávat a ne se rozdělovat. O tom to je a proto je i to Valašské setkání. A samozřejmě Valašské setkání nelze si již vůbec představit přes pana profesora Karla Hegnera. Prosím vás, zatleskejte mu. Já si to teda neskutečně cením. Karli, potom máš malou pozornost od nás, něco na hlasivky. Přátelé, ač je Valašské setkání 2024, mějte se pěkně, opatrujte se, zdraví, ať vám slouží a příští rok nastáno, hlavně naslyšeno. Děkujeme výborně Michlovi. A je to bez dítě nemázený, jak se budeme potkávat, především ve zdraví. Takže hezký večer, šťastnou cestu domů všem, kteří odjíždíte a zase někdy příště. Díky mnohokrát.
Děkujeme.